Jakube, vnímáš to jako fatální selhání Slávie, že v takové situaci, v takové fázi sezóny, doma, kde vyhrála 14 předchozích zápasů, ano, tak neporazí Hradec? Nečekal bych, že to takhle jako dopadne. Čekali jsme, že to jako vyhrajou, jako, že lehce, že ano. A vlastně jediný gól, co jako dali, vlastně si dal jako Hradec sám, že ano. To si můžeme pustit. Je to překvapení. To byl výstavní gól Adama Gabriela do vlastní sítě teda. Ano, je to překvapení a ta střela, ta se jako dala chytit tam, co dal ten Hradec. Ale tohle se chytit nedalo. To se nedalo. To byl krásný gól, Vašku. Krásný, ještě udal Spartan. No. Nádherný gól. Tam ještě tenhle ten kontext. No, to je šílený. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.